Ať je po vašem. Expelliarmus! Nic nedělejte, zabiju ho sám! Je můj! Až se spojení přeruší, musíš se dostat k přenášedlu. Chvilku ho zdržíme, ale budeš mít málo času, rozumíš? Harry, vezmi zpátky moje tělo. Odnes ho zpátky mému otci. Povol! Jsi připraven, zlato? Povol! Povol! Akcio! Pro pána Brumbále, co se stalo? On se vrátil. Vrátil se. Voldemort se vrátil. Cedric chtěl, abych přinesl jeho tělo. Nemohl jsem ho tam nechat. Klid, Harry. Už je dobře. Je doma. Oba jste doma. Ať všichni zůstanou sedět. Ten chlapec je mrtvý. To tělo musíme odnést, Brumbále. Je tu moc lidí. Puste mě! Puste mě! Puste mě! To je můj chlapec! Je to můj syn! Je mi líto. Můj syn!